Za prvé se zeptám, co ty barvy dresů? Bílá proti světle zelenkavé, do toho ostré sluníčko a mílo. Vypadáš výborně, ale vím, že už jsi taky trošku starší jako já. Já jsem to třeba nerozeznal. To bylo zbytečný. Já vím. Tak jsi mohl skončit. Vypadáš stejně výborně, já jako jsem já dodal, to stačilo jak, jo, ale já jsem to nerozeznal, co ty? Pardon, já bych chtěl poprosit mého chudšího bratra Milana. Dneska mě nekresli hezkýho. Ne, proč? Ne, dneska mě trošku odflákni, jako já mám vždycky ty obrázky, to, no, rodina zase se ptá, a budeš proč jsi zase nejhezčí a tak dále. Pust to dneska. Nakresli ho opravdově dneska, konečně. No. Nezapomeň na ty sálovky, protože on dnes tu calu. Jenom, moment, Franci, no? Franz Beckenbauer model, ano. Já to nosím pětně. To je za France ještě. On neví, co je pětně. Jo, hlavně ví, že co je France, to je dobrý. Nejsou to ty tu nějaké, jo? To není. Jo, dobrý. Tak pojď. Co jsi chtěl? No, jestli jsi rozeznal ty hráči na hřišti. Ne, barevně špatně. Špatně se mi na to kouká. Viď? To je takový, jako esteticky to neladí. A vím, že se lidi na sociálních sítích i opírali do televize, do nás, jako proč si nedupneme, proč si to neřekneme, tak nebylo kde si říct, že jo, to je prostě, to rozhoduje rozhodčí, bývá porada s delegátem a vlastně kluby nahlásí, v jakých barvách budou hrát, rozhodčí řekne ano, schvaluji nebo neschvaluji. Já si myslím, že je hrozný rozdíl, když hraješ o třích a je to sluníčko přímý, nebo když hraješ večer pod světlama, tak si myslím, že by to bylo daleko lepší, jo, ale už jsme se o tom bavili, když Slávě hrála na Slovácku, podle mě, a byl to ten samý problém. Slovácko bylo bílý a Slávě byla podle mě v tomhle. A o čem se bavíme, jako, že byl jako... Blbě vidět? Jako dresy? No. Dresy, no. Tyme, dej to tam, ty vole, jsi to viděl dobře. Úplně v pohodě, ty vole. Ne, na sluníčku je to... Překvapuješ teda. Počkej, na sluníčku je to blbě vidět. Franci, ale oni hrajou proti sobě. To bylo dobrý. Ale on to vypadalo, že ten Mandaus ale taky nevěděl, že on hraje proti němu, viď? Já právě čumím, o čem se bavíte. Jo, to byl dobrý, jinak Horvita. Ale je dobrý. Pravda, že Slavia nemá třetí sadu pro letošní sezónu. Nemá, jo. Ne, ale byla prý připravená i na variantu třeba hrát v sešívané variantě a červené trenky. Ty by to mohli řešit, že jo? Červené trenky s těmi klasickými dresy. Karvina má černý, ne? Nebo tak Karvina si měla aspoň černý trenky, já nevím, měli, no, neměli, ale ne? Tak Karvina je domácí, domácí, ne? No. Já vím, no tak, aby jako to líp vypadalo, ale bylo to blbě vidět, já to taky blbě viděl. Možná Karvina měla ty černý trenky po těch prvních dvou zápasech. Ne, to... Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.